To tam hodně zhuštěné, jsou tam další aktéři, Kindly Boy, také Playa Bonita a spolu s nimi i Pipistrello, takže čtveřice koní na vedoucích pozicích, zatím vedle sebe. Druhá překážka, teď trochu to pořadí rozčlenila, na špici tedy Kindly Boy, na druhé pozici následuje Playa Bonita, třetí je tam Pipistrello, na čtvrté příčce následuje Velen, na páté pozici potom Double Club, na šestém místě je tam v té už zadní části pole Agdar, za ním následuje schovaná Supara, dále v zadní části pole také Otakar, Invaze a Senegal pole uzavírá. Koně se poprvé představí v prostoru cílové rovinky, kde je čeká trojice živých plotů, která vyvrcholí tribunním skokem. Na vedoucí pozici stále Kindly Boy, ještě tam vidíme za polem teprve točit do cílové roviny Miga na poslední pozici. Zřejmě se výrazně zdržel na startu. Tribunní skok poprvé v podání aktérů 7. dostihu a Playa Bonita tam měl problém na doskoku, ale jezdec Josefovka všechno vyřešil, takže pokračují všichni aktéři, kromě Miga, ten je před tribunním skokem zadržen. Číslo 10 tedy dostihu nepokračuje. Ostatních 10 aktérů za lesíkem, kde je čeká anglický skok. Tempo dostihu stále udává Kindly Boy, zástupce stáje Kejzlar, sedle jezdec Lukáš Slou. Koně vybíhají zpoza lesíka, na druhé pozici za Kindly Boyem je to Playa Bonita, nově jako reprezentantka stáje Big Tony, sedle jezdec Josefovka. Na třetí příčce tam skákali de facto současně Double Club, kterého žokej Marcel Novák nenápadně posunul ze středu pole do třetího sledu a spolu s ním změšku také Pipistrello. Double Club a Pipistrello tedy na třetí, čtvrté pozici, pátý je Otakar, na šesté příčce následuje Subara, za ní na sedmé pozici Agdar, žákem Josefem Váňou mladším, na osmé příčce spolu s Agdarem je tam Invaze a za ní potom v té poslední části pole. Kdyby koza tu tak blbě neskočila. Koně se podruhé dostávají do prostoru cílové rovinky na tom vnitřním překážkovém oválu a podruhé je čeká ta trojice živých slotů s tribunním skokem na závěr. Kindly Boy stále v čele dostihu zhruba o 3-4 délky před druhou Playa Bonitou, na kterou už se pomalu posouvá vnitřní stopou Double Club a spolu s ním se drží na čtvrté pozici Pipistrello. Za touto čtveřicí je tam odstup asi 6 délek, na pátou Subaru. Po druhé tribunní skok, tam měla Supara trochu problém, ale všichni absolvovali úspěšně tuto překážku po druhé a zároveň naposledy v kurzu tohoto dostihu a naběhli do posledního třetího okruhu. Na vedoucího Kindly Boye už se dotáhla druhá Playa Bonita, třetí Double Club a čtvrtý Pipistrello. V čele dostihu je tak kompaktní kvartet aktérů, za nimi na páté pozici potom Subara. Koně vyběhne poza lesíka, do cíle jim bude zbývat posledních 1000 metrů. V čele dostihu už je to Playa Bonita o necelou půl délku před Kindly Boyem, ale Kindly Boy se opět snaží vrátit na vedoucí pozici, takže to pořadí se pouze na chvilku vyměnilo a teď opět Kindly Boy v čele před Playa Bonitou, na třetím místě Pipistrello stále bok po boku s Double Clubem. Na pátém místě pak následuje Agdar, který se rozbíhá k posledním stovkám metrů velmi rychle a v této chvíli už se zástupce stáje doly pod žákem Josefem Váňou dotáhl na tu původně vedoucí čtveřici, kterou tak rozšířil na kvintet. Poslední oblouk, polovina zatáčky před cílovou rovinou. V čele dostihu je v této chvíli Kindly Boy, ale pod tlakem Pipistrella. Pipistrello a Kindly Boy na prvních dvou pozicích. Na třetím místě potom v těsném závěsu Agdar, který zbíhá velmi rychlý závěrečný kilometr. Poslední kroutěná překážka. Agdar vnitřní stopou, tedy tou nejkratší zatáčce, se dostal až na vedoucí pozici. Agdar na první místě, ale společně je tam boj o vítězství také Pipistrello. Na třetí pozici podél bariéry Double Club, čtvrtý změšku Otakar. O první místo ale bojují Agdar a Pipistrello. Agdar blíže k bariéře a Pipistrello a ještě je Otakar. Nádherná koncovka bojský koní, že to bude Agdar možná těsně pod Pipistrellem a Otakarem, čtvrtý Velen, který také dlouho byl vzadu, a na pátém místě Kindly Boy, který naopak odhodil většinu dostihu.